Nazdar psychopati. A právě jsem potkal Monču, ale já takhle malinko teda zasvítím. Hele, a ono trošičku, co říká Libor, je úplně jinak. Za prvé s tou pětistovkou, že jsi vzala. Dále, Monča teda nikdy nebyla těhotná. Ne, ani nemusím vidět. Tady kolega se směje. Byl to teda takovej, z jeho strany asi trošičku, on si to jakoby sugerovával. Myslel si, ty jsi dělal teda test, ten byl jo, negativní. Otěhotně, jo. A vlastně ty jsi od něj odešla. Jo, tady můžu takhle zaznat, máš tady jakoby nějaký oblečení, no, už jakoby všechno. Nemám, ne? Všechno zůstalo od něho. Ne, máš tady všechno, máš tady pytlu. No ale... To není jako jo. To není moje. No hele, jak to tam budeš ještě řešit, ten rodný list, on teda údajně říkal, že prej se ztratil. To mě řekl dneska. Se ztratil, tak takže je možný, že ho třeba i roztrhal, nebo já nevím. To je jedno. A prej, že nemá ani občanku. On občanku má, nech někeca. To mě říkal, že nemůže najít, ale je zase možný, že ji třeba někam mohl dát, protože... Ne, to jí měl krabice, jak jsem měl já rodnu list. Jo? Jo, ta nech někeca zas, jo? Hele, já jo? Tam určitě zajedu, no. Pokud by to bylo, no. Najdu to kde, v jaký krabici? Jak jsem, jak... Jako ve stanu? Ve stanu, vzadu, tam jsem měla. Jo? Jo. Ale to myslím, že on tam koukal právě. Koukal, no. Takže je možný, že, no. Že to spálil, člověče. To jedno, no. Jo, hele, já jsem z toho, jo, bych se vyčurat, já jsem z toho úplně, řekl bych, hin. Jinak, co teda, už k němu se nevrátíš tam vůbec? Ne, už ne. Vůbec? Ne, já už ho nechci. Ne. Takového chlapa, ne, už ne. No, jinak teda opakovaně tě mlátil. Ale ty mě teďka nevidíš, to má modriny po sobě. Nevidíš. Ne. No, ale jsi byla taková nateklá, to jsem viděl. Nevidíš. To jsem viděl a on vlastně i říkal, Libor, co jste i tam potvrdili, že nějaký kluk s tím dneska tam nějak švihnul, protože se dozvěděl, že tě hodil do ohniště. Jo. To bylo včera, jo? To bylo dneska. Jo, dneska? To bylo dneska dostal. Já jsme byli u Zladiny, on tam přišel, já když jsem ho viděla, tak jsem mu tekla. Jo. Jo. Aha. A ten kluk... No. Dal mu facku za to, že mě mlátil. Toho kluka jsem ani nevěděla. Jo, on říkal, že ho ani neznal, no, že ho ani neznal, no, ale... A dostal. A pak, no. A Liborek odešel tak. Pryč. Pryč. No, no. No, to mě to říkal, to by to říkal. Oni chtěli upalit jako čarodějnici. Jako... No a on tě jako hodil do hořícího, nebo ohniště? No, na kraj, prý na kraj, no, na kraj ohniště prý hodil, no. Jako na kraj, a důvod jako? No, bylo ožralej, no. No. Ten chlast je všechno v prdeli. Jak je chlast, to je v píči. To je v píči. Ale takže ty zítra půjdeš nějaký den, nějak se dáš dokupy a no, další půjde, plány, další půjde. Plány, kdybych tě třeba chtěl, no. Půjde na den nějak, to jo, určitě, to říkala, to slíbil, ale pak nějaký plános, další plán, no, co vymyslet. No, 23 dní máš u mě nějaký detox. Jo, trošku dá si pauzičku. No, já už jsem si to i myslel, že nejsi těhotná, protože jsem viděl, že prostě spila víno, tak jsem si říkal, hele, to je celý nějaký divný. A pak já jsem teda byl v nemocnici zjišťovat to vyšetření a ty teda dneska tam nebyla, já už jsem si... Hele, já jsem Monice slíbil, s Monikou se známe dlouho, já jsem Monice slíbil, že ji prostě vytáhnu z toho srabu, no, tak 2-3-4 dny se o ní postarám. Jasně, jo. Zase navíc se nemám, že jako prostě to jako taky jsem na ulici, ale jako trošku tě z toho srabu dostanu a jako... Jasný. A bude nějak, no. Takže 3-4 dny a pak další plán je co? Tak pak se uvidí, no, tak jako já nemám problém si zhrnat v práci, jako to uvidíme. Necháme to ještě, jako by je to otevřené. Všechno, nějak, je to otevřené. Prostě. Je to, můžeš mě natačit, je to největší hajzl, jo? Já jsem ti už o tým mluvila. Veri, abo jemu, abo mě. Ale já už to je úplně jasný, a já už to prostě vím, já to už jako jenom pozoruju, víceméně ten život, ale už tady ty věci, indicie, dávno všechno vím. Ale víš, co se mi nelíbí, jak mě zmátil a jak mě hodil do ohně, to se mi nelíbí. Já jsem byla celá černá, ještě mám ruce teďka špinavý, ještě mám, jo. Já jsem viděl prakticky po 3 měsících prakticky. No. Já jsem byl z toho normálně v šoku, jak jsem viděl, jako, jak vypadá. Jako, no, každopádně teda za mě po prvním jako, jakoby, zmácení okamžitě prostě do hajzlu. Okamžitě do hajzlu. A vidíš, a neudala jsem ho. Musíš? No, nejsem. Píča. Ale no jasný, ale tak ona zase jako mě říkala, že nechtěla být sama na ulici, což zase chápu, kdyby se úplně vrtla. Jenom se nějak třeba znáte, nebo to tak asi, že jí pomůžeš, takže to je aspoň že tak. Dobrý, hele, takže já zkusím ten rodný list se tam stavit, kdyby ho náhodou našel, tak vím teda, kde budeš. Já jsem to říkala i měšťakům včera.
že mám rodinu. Já myslím, Moniko, že dneska jsi byla ve správnou chvíli na správném místě a že jsi vůbec vzpomněla na ten noční centrum, jo, prostě, a že se nějak potkal. Jako, ty jsi se potkali. Já jsem dlouho neviděl. Vy se znáte už jakoby z minulosti. Jo, on mě zná. V životě. Jasný. A on už nejsem špatná ženská. Dobrý. Dobrý, hele, takže my jsme domluveni, já teda vím, kde seš, kdyby náhodou to našel, tak prostě telefon asi nemáš, viď? Telefon, že bys měl. Ne, telefon je tyž ohniště. Jo, on vlastně říká, aha, že ty, on všechno háže do ohniště. On mi hodil telefon. Libor, Libor. Já jsem měla ten starý telefon, Samsung. No, mi ho hodil, i s kartou. Dobrý, hele, takže já jdu, hodně štěstí a snad teda tady přítel nebo kamarád. Kamarád. Ti teda pomůže, kamarád. Za to teda díka. Ale dobrý, takže asi tak, klasika. Takže lidi, jdu do stanového městečka, kdy jsem teda náhodně potkal Monču. Musím se trošičku dívat, protože jsou všude tady srance. Ale lidi, rozumíte tomu někdo? Monča samozřejmě těhotná nebyla. Má prej podvázaný vaječníky, takže ani být těhotná nemůže. Nevím teda, kdo to vymyslel, jestli Liboros, protože samozřejmě Liboros bude říkat, že to vymyslela Monča. A myslím si, že v Homeless Reality Show je možný úplně všechno, kdy ty zvraty jsou, řekl bych, zásadní a brutální. Teď jsem samozřejmě sem podle scénáře navést opět Eisnerosa, kdy teda tady budou další akce. Každopádně Liborosovi neřeknu, kde teda Monča je, ač to teda vím. Vzal jsem si i telefon na toho Kořena, s kterým teď vlastně bude i nocovat. No a je potřeba samozřejmě, řekl bych, být v obraze, což teda vůbec nejsem. Ale ještě se můžu podívat. A pokud tady neproběhla nějaká vražda po té challenge, co jste teda viděli, jestli Boros tam má ten... Jsi tady? Kde je ten Meissner? Hele, prosím tě, teď jsem potkal Monču. Hele, Monča je ve městě, byla zatím Imperiálem a je tam nějaký, myslím, že říkal Milan. A říkala, že už se teda nevrátí. Že se nevrátí a ještě teda říkala, že těhotná nikdy nebyla, ani být nemohla, protože má podvázaný vaječníky a ty sprej to věděl. Že prej nikdy nebyla. Takže to mě řekla a že už se prej nevrátí. Já jsem mluvil, já ne, tam měla podvázaný. No, tak tohle to mě řekla, že už se nevrátí a jestli teda tady máš ten rodný list. No, asi to vzala, já tady nemám ani peníženku, dovolá to musela vzít. Ale prej říkala, že to nevzala ani občanku, takže nevím, no. Říkala teda, že už nepřijde nikdy, takže... Dobrý, já jsem dopojil teda dozadu. No. Můžu ti říct Aleš něco? No. Pardubice jsou malý a já můžu jim chodit. Já to tady znám na spaměť. No, to ona nevím, jestli bude tady nebo nebude, jestli se někam bude přemysťovat, to nevím, ale fakt. Jo, máš ráda přemysťuje. Teď jsem to zjistil, ta se dost přemysťuje. No. Hele, dobrý, takže takhle ti to říkám, tu informace, abys věděl, že se mi našel na světě. Hele, dobrý, tak, zdá dobrou. A jebej. No, takže jste slyšeli, že Libor říkal, že nemá podvázaný vaječníky. Uděláme. Ale lidi asi tak. Jsem se podívat za Meissnerosem, jestli tady teda bude si trvávat dneska. Meissneros? No? Chceš odvíz nebo jak? Čus, jsem tady. Ano. Chceš hodit teda? Jo? Jo. Tak pojď, jo. Pojď. Jinak jsem našel Monču, je s nějakým Milanem a říkal, že už s Liborem nechce bejt. Ne, a že v životě nebyla těhotná, protože má podvázený vaječníky, že prej to je všechno výmysl. To je prostě všechno píčovina, a aby asi, já nevím, dostávala víc balíčků, nebo nevím. Co jsem si, Aleši, no, co jsi myslel, to je, tak je. Až měl jsi to říct. Mohl jsi to říct. Ty si zase do toho nechceš ale montovat, víš? To je jejich věc. Ne. Tak, Meissnerosem jdeš?
Hele, no. Ladíku. Rozluď se. Já budu spát za tebou. Jak chceš, že tady chceš spát, to je, jak chceš? Dovolí, to je tvoje rozhodnutí. Jestli přijde Maruna, nevím, kde budeme spát. Maruna bude spát na střeše. Rozhodni si, jestli chceš, majster, jak chceš. Jo. Hele, budeš tady? Já tam bych potřeboval, já jsem nechal... Tu kapsičku. Ne, no, a tam mám telefon. Telefon máš vybitej, ten táti dobiju. Jo. A chceš tu kapsičku? Potřebuješ tu kapsičku k něčemu? Ne, víš, jakou máš takovou ještě kapsičku, jsi mě tam nechal. Tak mám to tady nechat, nebo řekni si, protože já pak už nemůžu sem přijet. Ale či mě to je jedno. Tak si řekněte, jestli tady chceš být Meissner Ross. Chce tady být, tak ať je tady. Jo? Dobrý, tak Meissner Ross buď tady a zítra si tě najdu klasický palouček nebo pod mostem, ne? No. Abych ti dodal telefon. Nebo budeš tady se třeba přemístit zase zpátky, je možno, že se sem vrátíš? Ne, takhle, ono tady bylo lepší, že jste byli trošku jako v partě, to zase musíme, že jo, říct. On tam je sám, to je na píču, víš co, bejt sám, může tam přijít nějaký zmrďák na něj, cokoliv, to je jako bejt sám je na hovno. Tak jde sem. No tak pokud jste se udobřili, tak jako s tím není problém, že jo. Libor už ani neví, proč jste se porvali, to byla píčovina kvůli vínu asi, klasicky. Já si myslím, že Meissner, že by bylo dobrý, by se sem zvrátil, to je můj názor, ale nechám to na tobě, pokoumej to a zítra mě řekneš, ne? Já se musím tady s bráchou dohodnout, jo, ale... Jak chceš, to je na vás. Tak se tady dohodněte. Dobrý, takže zítra tě najdu, buď to palouček, nebo pod mostem, anebo tady, tři možnosti. Donesu ti telefon. Hele, tak zdára dobro. A neperte se hlavně. Čau. Hele, máte tady nějaký vajnosti, tak si to schovejte radši. Jo, víš co, kdyby sem přišel někdo, třeba nevím kdo. Ani čau. Tady to máš, ale. Já nevím, kdo. No, ono tady je víc, tak si to ještě tak nějak pofackujte. Ať to tady, jo? Hele, zdár a dobrou. Zdár. A jebejte! Nemáš zač? Jebej! Jebej! Ale oni tam řvou klasicky. Jinak teda byl tam Lábus, byl tam Vikingos a Meissner byl, řekl bych, šťastný, jo, protože on mě vždycky říkal, že miluje kámoše na ulici. On si teda bral i do bytu lidi, což jsem se dozvěděl až později. Každopádně říkám, reality. No? Ne, oni tam jsou, Meissner Ross, Viking i Lábus a ještě tam popíjej. Ne, to bylo zajímá, kde Monika teda chrápe. Hele, nevím, že asi u nějakého toho Milana, ale kde? Nějaký Milan, jestli ho znáš. Milan. Takovej na ježka. Tak já nevím, kolik může být, 50, 55. No. Těžko říct, takovej, já nevím, střední postavy. Aspoň mě říkal, že je Milan, nevím, jestli nekecal. Hele, jinak teda... Prstů. To jsem neviděl, to bylo hele šero, takže nevím. Jsi OK? No, tak jako já zhruba. No. Hele, jinak teda Meissner tam dneska bude chrápat. No, já to vím, on nemá kde chrápat. No ne, on by mohl jít zpátky, že by tady chtěl být zase zpátky s váma zpátky, takže nevím. Nějak se tady rozhodněte, hlavně se tady nepozabíjejte. Má stan? Jo, tak myslíš, že se zase vrátí sem, necháte ho tady? Ne, tady ne, on tam. Dozadu, že by šel, jo? Bydlí ta Slovák. Jo, Vlado s tou. Teda Vlado s Majkou. Dobrý, hele, takže dneska tady zatím bude, jo? Hele, takže zdár a dobrou. Dobrou. Pozdravuji Moniku ode mě, bych ho potřeba. Jo, dobře, budu. Řekni, že tady má věci, jak se prvně nepřijde, že je spálí. Jo, dobrý, tak ani to řeknu, jo? A nebo je mám vzít já, ty věci? Ne. Dobrý, tak ani to vyřídím, hele, zdár. Zeptej si, kdy mám občan. To jsem se jí ptal, ale ona říkala, že prej žádnou občanku ti nebrala. Ona tady má i rodný list, teda. Říkala, že prej je v krabičce. To nemůžu najít. Jo. Tak já jí řeknu, jestli sem přijde, ne? Jo. Dobrý, tak s dobrou. Dobrou. Jebej. Jo, jebej! Ale zase lidi budou takový záběry, nevím teda, co tam vidíte nebo nevidíte. Improvizační. Každopádně... Libor chce, aby tam přišla, takže uvidíte, říkám, scénář je přesně daný. Ale takže zatím se mějte klasicky.